Novočínská transfuzní stanice potřebuje nové dárce krve. Vloni tu provedli rekordních 15 786 odběrů, ovšem klesl zájem prvodárců, těch bylo 474, pokles kopíruje vývoj v celé republice. Přitom darování krve je jednoduchým, ovšem významným činem, kterým můžete přispět k záchraně lidských životů. Krev může darovat každý zdravý člověk ve věku 18 až 65 let, jehož hmotnost přesahuje 50 kg. Bezplatné dárcovství krve zahrnuje také lékařské vyšetření, možnost čerpat pracovní volno s náhradou mzdy, získat vitamíny od zdravotní pojišťovny, proplacení cestovného a parkovného, občerstvení a uplatnění nároku odpočtu ze základu daně z příjmu, a to ve výši 3000 korun za každý absolvovaný odběr. V letošním roce můžete některé naše reportáže sledovat nejen v naší televizi, na YouTube kanále a webu kabelové televize Kopřivnice, ale také nově ve vysílání televize Polar a na jejich webových stránkách. Tato spolupráce vznikla primárně za účelem zvýšení povědomí o událostech, které se v Kopřivnici dějí. Kanál televize Polar byl přidán v loňském roce do základní nabídky a přináší reportáže z měst a obcí Moravskoslezského kraje. Obsahem vysílaných pořadů je zpravodajství, publicistika, tematické magazíny, živé přenosy a také zábava. O půl roku dříve začal Krajský úřad Moravskoslezského kraje v Ostravě přijímat elektronické občanské průkazy. Od pondělí 29. ledna se začali tímto dokladem v mobilu občané prokazovat na všech pracovištích úřadu. Moravskoslezský krajský úřad je tak prvním úřadem v Česku, který tuto službu a v takovémto rozsahu lidem bezpečně nabízí. Při samotném ověřování totožnosti dojde k naskenování QR kódu z občanovy aplikace e-doklady nebo kódu umístěného na viditelném místě v sídle úřadu. Úředníkovi se zároveň v aplikaci zobrazí i fotografie občana, to proto, aby se vyloučilo prokazování totožnosti cizím mobilem. Projekt na Bílou horu odstartoval 1. února již po čtvrté. Je otevřen pro všechny milovníky aktivního života a pohybu v přírodě bez omezení věku. Vystoupat, vyběhnout či vyjet na vrchol Bílé hory je možno kteroukoliv trasou a u rozhledny pořídit otisk prstu na snímači. V 0. ročníku se do nového projektu zapojilo 257 sportovců, ve 3. ročníku se registrovalo 89 účastníků. První místo obsadil Pepíno 64 z 624 výstupy, v přepočtu na metry tak zdolal 143 520 metrů. Na druhém místě skončil JB, který vyhrál 2. ročník. Jako 3. se umístil Vladim 68 z 329 výstupy. Policie České republiky zveřejnila statistiku dopravních nehod za loňský rok. Vloni v Moravskoslezském kraji zemřelo 37 osob. Celkový počet havárií vyšetřovaných policií se zvýšil o necelá 2% na 10 406. Těžce bylo zraněno 137 lidí. Záchranáři evidují 2023 lehce zraněných. V obou kategoriích došlo ke zvýšení. Téměř 500 viníků havárií v sobě mělo alkohol, dalších 40 bylo pod vlivem drog. Z 50% byl příčinou nehody špatný způsob jízdy, dále nepřiměřená rychlost, nedání přednosti a nesprávné předjíždění. Tam bývají následky nejtragičtější. Vloni zemřelo 10 chodců, 5 cyklistů a 9 motorkářů. Policisté také vloni zaznamenali 420 přestupků na železničních přejezdech.